Zdravím, ještě přece, že jsem toto video bych tě poprosil o odběr, jakož několik z vlastně neodebírá. A když už jsi tady, tak tě poprosím i o zvoneček, nebo když se ti video bude líbit, tak bych tě rád poprosil i o like. No a já už to nebudu okecávat a můžu mít na video. Ok, jdeme na to. Ty vole, hned rychle, dobré, nemám tak, do. Sem. Já musím strategicky. Je tu pole a je tu voda. K čemu mi to je? K ničemu, dobře. Takže, proč mě ten cápek mlatí? Nevím, proč mě mlatí, dobře. No nic, takže potřebujeme to strategicky, takže... Co by mohla být naše strategie, čete? Uděláme nejdebilnější strategii, která vždycky jde, takže schovávat se v rohu a doufat, že nás cápci neuvidějí, tak. To je blbá strategie. Jsem jako úplně viditelný. Speed boost, pok? A jdu. Jo, je, dobrý. No, hlavně, že nám ten speed boost ve vodě, ty jo. Yes, a jdu. Snowball. Ne. Jo, cápek mě nesebral. A ne. Proč ten cápek zrovna dostal tak, já jsem milimetr od něj. Rychle. Kam cápek, dobrá schovka náhodou? To bych jako ani nenašel. Ty vole. On tam proběh, jestli tím, že mě neviděl. Chci? Já se nebudu schovávat. On ne, nahoře. Nepočí, já jsem sakra. Jím 17 sekund. To prdele. 18 sekund. Ne. Ach jo. To je nic, další hru asi. Uvidí se, jak dopadne tohle hra teda. Jako podle mýho očekávání to dopadne katastroficky. No jasně, už mám TNT, tak. Ne, nemám, dobrý, a rychle pryč. Ok, tady vyběhnu nahoru. A skočím dolů. A na tom bariéra, škoda. Bych mohl úplně jako tu hru ošidit. Jako šízení. Ok, jedu sem. Androbe, neprosím mě teď tu party, ne, já jsem říkal to, co budu dělat. No nic, ok. Cepci tady jako schovaní, jako profesionálně, dejme tomu. Potřebuju, ty vole, se tady mlátí o TNT, tak rychle pryč. Okay, potřebuju nahoru. Tady se vině. Tak ten sápek je svině. Opravdu, on je na poslední chvíli, opravdu zbývaly asi 3 sekundy, nevím kolik, a ten sápek prostě to. Ach jo, čet, ach jo, ty vole. To není normální, ty sápci. Proto nemám rád TNT tak, s nějakými cápkami prostě, který jsou tak otravný, že se vás prostě nevšímají celou hru. A pak na poslední 3 debilní sekundy, vám dají tu TNTčko prostě. To je prostě strašný, no dobrý, já jsem na TNT. Do prčic. Ok, dobré, nemám TNT, no tak mám TNT. Nech žít! Ne. Co jsem to dělal za blbost, sakra. Chci jít. Když se tam za mnou mlátěj. Co bych jako opravdu neviditelný. To je svině, ty vole. Pojď sem. Nech mě žít! Ne, tam se bych snít, tak jen ty vole. Mě tam mám domlátil, ty vole. Musím rychle. Musím zase na to strategicky, musím používat můj mozek. Což je velice těžký, jakož já vždycky při hraní videoher využívám 5% mého mozku. A při TNT tak už 6%, takže jako je to strašně vyčerpávající, ty jo. Ty potřebuju na to strategicky a využít těch 6% mého mozku. Což už mě z toho bolí hlava, už se úplně potím, ano. Už cítím, jak se mi zvětšuje mozek. A moje strategie je
se obíhat rohy mapy a nesnažit se narazit na TNT Daggera. Jako, celé strategie je to, na kterou jsem ani nemusel využít 6% svého mozku, ale jakož já jsem hloupý, tak to musím využít. Když jsem úplný big brain. Ok, capek je dobře schovaný, jako bych se ho nevšiml asi. Potřebuju na to strategicky. A tu strategii máme. Teď to spíš chce, aby ta strategie byla kompletní. Ok, tenhle ciapek s tagem, tam taky. Ten musím jít sem. Ok. Teď to chce... Tam to. Dobrý, fuj, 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 nestartl jsem jako TNTčko. Okej. Teď to chce tu strategii vylepšit. Jakož čím méně nás je, tím je menší šance na výhru. Teď to spíš chce jako najít nějakou strategii s tím stylem, abych nedostal TNT tak a byl bych schovaný a taky bych běhal jakož čím víc afkuju, pokud se nepletu, ale je to takhle, do prdele. Čím víc afkuju, tak tím je větší šance na to, abych dostal TNTčko. Proč ne? On to byl tak rychle! On to byl tak rychle! Já jsem se tak soustředil, já jsem se nestihl kouknout na tu explozi. Ježiši, to mě mrzí. To je škoda. To je opravdu škoda. Tak jo, nemám TNT, nemám TNT, nemám TNT, můžu jít, nemám, nemám, nemám. Můžu jít, jo, dobrá, mám TNT. Dobře, někomu jsem ho dal a rychle pryč. Okay, nice. Ne, dobrý. Ještě ty capci jsou tak otravní, že mi furt dávají ty TNTčka. Ok, capek mě nechal žít, nice. Tohle mapa je taková jako debilní a ty schovky, to musím uznat. Tady, jo, díky capu za boost. Nechápu, proč capci mě mlátěj, když jako nemám to TNTčko. Dělají to schválně, chtějí mě zabít, zabít se tady stejně nedá, anebo mě prostě jen týmově boostujou, zajímavé. Neudělal jsem to, nikdo nic neviděl, určitě jsem nespadl jako vždycky, jako a kdybych hrál Skyborské, tak bych byl zase ve voidu jako vždy. Ne, kam... Já jsem se bál, že ten cápek má na hlavě TNTčko, on to tak vypadalo, on měl nějaký skin s TNTčkem. Okay, zajímá mě, jakož mi je jasný, že nestartnu s TNTčkem. Ne, já to zakřiktila. Já jsem úplný debil. Já prostě. Já bych měl držet hubu. Já bych prostě měl držet hubu. Jsem komu udělal prostě. Já nevím, co jsem komu udělal. Proč já mám to TNTčko? Zkusím se pak spadnout dolů. Když ho dohoním, je to znovu divně, tak můžu přidat TNTčko. To je svině, to je svině. Tak to ne, to ne. Jde. Ne, já mám 16 sekund. Puk, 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 puk. A rychle pryč, a rychle pryč, a rychle pryč. Ach jo, to je taková škoda. To je taková škoda. Dáme ještě jednu hru. Dáme ještě jednu, asi poslední hru. A to byla taková škoda. A to mě mrzí. Bylo skoro to bylo, ale skoro. Opravdu zdělalo hodně má. Protože ten capek zmizel? Zdalo se mi to, nebo ten capek zmizel? What? Ok, to je hodně divný. Nějak se mi začala sekat celá hra. Ok, ne, dobrý, ne, já mám FPS drop. Já mám fucking FPS drop. Já mám FPS drop, ty vole. Sakra. Nesnažím, když třeba takhle na TNT tagu mám FPS dropy kvůli tomu, že jak se ty lidi sekají, tak prostě TNT je 20 metrů ode mě a najednou je u mě, prostě to je takový debilní. A ne, capek s tím tyčkem hned vedle mě, nechci žít prostě capku. Ok, potřebuju.
Zase na to strategicky, jako vždy, takže se zase budu držet na rohu mapy. Jiná strategie mě nikdy nenapadne. Jakož 7%, jakož využívat 7% mého mozku už je moc. A to bych se přehrál a vomdlil bych. Tak ten sápek je, on na poslední, je, to jsou prostě ty skurvení sápci, na poslední sekundu, na debilní poslední sekundu, já nevím, kolik bylo, sekunda, dvě sekundy, mi dá, to debilní TNTčko, já to sápka nesnáším. Ach jo. No nic, Slendermane, pokud chceš na ty Bird Warsky, tak mi pošle party.